Takže čau. Tady je video. Moje třetí video. Tohle jsou dvě myši. Chov. Jedna myš je těhotná. Můžeš si ji ukázat. Je to zatím samec a samice. Třeba bychom viděli na celý video, tak dáme prstem domeček. A to budou bláznit, tak fokus. Vy nepak nehejbujte, chci jen ukázat vám video. Jo, nejde, tam je, jako zatím ještě nemám pítko, ale půjdu si ho koupit, protože miska je teda fakt na nic, kvůli znečišťování. Myš může být kolem 20, 25 dnů, může být těhotná. Nikdy neberte dva samce, protože by se neměli rádi a asi by se pak poprali. Maximálně 6 samicích a jednoho samce. Tak. Aby dávejte jim bílkoviny, protože když se vám narodí mladé a máte tam u něho ty samice, je prostě po porodu, když je samice, tak samce dejte na chvilku pryč, protože třeba na týden dejte ho do jiného boxu a dejte jí tam třeba s jinou samicí, než se zase udělají mimčat. A zase bude fajn, protože tam již by musela být 12 hodin odpočinku a jestli by zase nebyla odpočinku, tak musí by odpočila, protože by pak byla zase těhotná, prostě nejde. Jestli bych to neříkal, dobře, napište do komentářů. Jo, vlastně do komentářů, no asi bych to tak. Tak. Jmenuji se teda Jakey a Kuchaříček. Kuchaříček, to je ta pohádka Ratatouille. Tady to dejte prosím like a tady to video a dejte mi odběr, jestli mě ještě nikdo nesleduje. Já bych moc rád. Woo, kámo, tak to skočila. Není ona.
Dobře, už jí tam dám ten domeček. Takže čau. Dejte like, pozdravujte svojí mámu, čus.